Vidíte mě? Budiš světlo. Tak. A teď už mě vidíte, že jo? No. A víte proč? No jasně. Vidíte mě přeci díky světlu. No a o něm tento díl naší neskreslené vědy bude. Takže. Máme tady okolo nás nějaké to elektromagnetické záření, které dopadá na naši zemi. A to se skládá ze záření gamma, z rentgenového záření, z ultrafialového záření, z viditelného spektra, z infračerveného záření, z vln mikrovlných a nakonec máme vlny rádiové. To, čemu my říkáme světlo, je pouze malá část elektromagnetického záření o vlnových délkách v rozsahu přibližně 390 až 790 nanometrů a říkáme jí viditelné spektrum. Toto světlo se někdy z fyzikálního hlediska chová jako vlna a někdy zase jako prout jednotlivých částic, takzvaných fotonů. Tomuto stavu se ku podivu neříká schizofrenie, ale dualismus. Takže vlna versus částice. Při ohybu světla, takzvané difrakci, má světlo charakter vlny. Naopak, při fotoelektrickém jevu ho popisujeme jako prout fotonů. Prostě je vždy důležité, co chceme zkoumat, že jo? Obě teorie se nám můžou zdát rozdílné, ale ať už ta vlnová, za jejíž pomocí zkoumal světlo Christian Huygens ve druhé polovině 17. století, nebo ta částicová, kterou dokázal Albert Einstein v první polovině století 20. se navzájem doplňují. Je to podobné jako máma a táta. Oba jsou rodiči, vykonávají stejnou práci ale když si půjdete říct o mimořádné kapesné, tak si vyberete toho vhodnějšího z nich. Většinou mamku. Teďka má víc, ale ten nedá. Ale pojďme dál. Zdrojem denního světla je slunce. Což je plynová koule rozžhavená na obrovskou teplotu díky termonukleárním reakcím probíhajících v jejím jádru. Proto vyzařuje do vesmíru obrovské množství energie v podobě tepla a světla, ale třeba i UV záření. No a to je vlastně i základ všech zářících objektů. Světlo a teplo. Čím více energie takovému tělesu dodáme, tím víc se zahřeje a zároveň tím intenzivněji bude svítit. Tomuto zjednodušenému mechanismu vytváření světla říkáme hrozně ošklivým slovem incandescence. Podobným způsobem jako sluneční světlo vzniká i světlo v klasické, dneska už dokonce historické čárovce. Po dodání energie, v tomto případě elektrické, se v ní začne zahřívat látka s vysokou teplotou tání, nejčastěji wolframové vlákno. A to se rozžaví, tudíž začne svítit. Čím větší prout látkou prochází, tím se zvyšuje teplota, no a světlo je bělejší. Světlo klasické žárovky se svým barevným spektrem přibližuje dennímu neboli slunečnímu světlu nejvíce. Aby taky ne. Vzniká úplně stejným způsobem. Proto je pořád v domácnostech klasická žárovka tak oblíbená i přesto, že je příšerně nehospodárná. Prostě strašně žere. Už jsme si totiž řekli, že čím víc má žárovka svítit, tím víc energie ji musíme dodat. A její problém je ten, že skoro 90% energie se z ní vyzáří v podobě tepla, čili infračerveného světla. A jen 10% se přemění na světlo viditelné. Takže poměr, výkon versus cena. Slabota. Jo, aha, tak proto já mám tak velký účty za elektriku. Protože já se totiž učím texty v noci a, a často až do rána. E, no a hlavně teda zapomínám zasnout, protože usnu. No nic, jdeme dál. Sluneční světlo, žárovka, ale i všechny rozžavené látky, ať jsou v pevném či v tekutém stavu, mají spojité spektrum. To znamená, že je v nich zastoupeno elektromagnetické záření všech vlnových délek, uviditelného záření všech barev. Spojité spektrum na jednom konci přechází do UV, neboli ultraviolet, nebo ještě do ultrafilového záření, které se dělí na. UVA, což je nejméně nebezpečné, dopadá na zemský povrch a je vhodné pro tvorbu vitamínu D a A. Dále se dělí na UVB, což je škodlivé pro živé organismy, poškozuje kůži. A nakonec na UVC, které je zhoubné pro živé organismy, naštěstí ale neproniká na zemský povrch. UV světlo má vyšší energii než světlo viditelné. Světlo s větší vlnovou délkou než 760 nanometrů je na opačné straně a označujeme ho jako infračervené. To vnímáme jako teplo. Hrubý odraz viditelné části tohoto spektra můžeme třeba vidět při rozkladu světla přes kapky vody ve formě námi všemi oblíbené duhy. Takže i krása je věda. Tak, a tady bych zmínil jednu zajímavost. Víte, že například banán, není žlutý a jahoda není červená. Pokud totiž denní světlo dopadá na jakoukoliv věc, například na náš banán, tak se část barevného spektra pohltí a nějaká část světla se odrazí. No a v případě banánu je to žlutá, tedy správněji barvy ve spektru někde mezi zelenou a červenou. Tak a teďka si počkejme, až se zešeří a slupka banánu už žlutá není. Změnily se totiž světelné podmínky. Zašera přestávají v oku dobře vnímat barevné světločivné buňky a více se zapojují ty černobílé. Proto se nám taky zašera nebo potmě změní barevné vnímání. Prostě, jak se říká, potmě jsou všechny kočky černý. Tak, už jsem mluvil o inkandescenci. Vytváření světla horkými tělesy, jako je slunce nebo žárovka. Ale teď zmíním další mechaniku vzniku světla a to luminiscenci. Luminiscence je děj, při němž dochází ke spontánnímu záření pevných či kapalných látek, které vyvolalo jiné záření, například už zmíněné slunce nebo žárovka. Když začneme u nejmenších částic naší látky, tak luminiscence vzniká působením jiného záření na atom. V atomu dojde k excitaci, vybuzení neboli přechodu do stavu s vyšší energií a následným návratem atomu do základního stavu, čímž dojde k vyzáření částice světla, fotonu. Jedná se o děj, při němž záření o kratší vlnové délce a větší frekvenci vyvolává vládce záření o delší vlnové délce a nižší frekvenci. Dále si vysvětlíme, co je to fotoefekt. Fotoefekt, neboli fotoelektrický jev, je děj, při kterém jsou v důsledku absorpce elektromagnetického záření elektrony přesouvány z nižších stavů do vyšších, kde mohou vést elektřinu. Fotoefekt nastává tehdy, když je materiál čipu LED vystaven elektromagnetickému záření jisté mezní frekvence. Například, pokud je materiál citlivý na infračervenou barvu osvětlen infračerveným světlem, stane se díky fotoefektu vodivý. Zapne se nám tak třeba televize, nebo se otevřou automatické dveře. Elektrony v polovodičích, a je to jedna z jejich důležitých vlastností, na rozdíl od kovů, se nacházejí v jednotlivých takzvaných energetických pásech. Ale pozor, energetický pás není místo elektronů v atomu, ale je to jen popis stavu elektronu. Rozlišujeme jednotlivé pásy. Ale valenční, neboli jeden z dovolených pásů, který nás bude zajímat nejvíce, je nejvýše od jádra. Valenční pás je oddělený zakázaným pásem od vodivostního pásu. Aby mohl přejít elektron z valenčního pásu do vodivostního, musí získat energii na přeskočení zakázaného pásu. Když se to stane dopadem světla, říkáme tomu fotoefekt. Když ale důsledkem působení elektrického pole elektrony naskákaly do vodivostního pásu a nyní spadnou do valenčního, vyzáří se foton odpovídající energie. No a tak funguje i LED. No, a když už jsme nakousli princip LED, řekneme si, co to je LEDka. Zkrátka LED je z anglického Light Emitting Diode tedy dioda vyzařující světlo. Základem ledky je polovodičový čip připojený ke zdroji elektrického napětí. Kolem něj je vrstva, například priskřice, která dodává vyzařovanému světlu potřebné optické vlastnosti. Ledkou se pak nazývá taková polovodičová dioda, u níž při zapojení v propustném směru má energie vyzářená na přechodu PN formu světla. Ledky vyzařují světlo v poměrně úzké části spektra, tedy skoro jednobarevně. Barva světla diody závisí na chemickém složení jejího polovodiče. Ledky jsou vyráběny s různými vlnovými délkami, od ultrafialových přes různé barvy viditelného spektra až po infračervené. Zásadní rozdíl mezi žárovkou a ledkou je v tom, jak světlo vyrábějí. Žárovka vyzařuje bílé světlo díky žhnutí materiálu. V ledce světlo vzniká, jak už jsme si řekli, díky fotoefektu v polovodičích čipu LED. Atomy v polovodičích jsou vybuzeny na vyšší energiové hladiny přiloženým napětím. A když padají zpátky do původního stavu, vyzáří se fotony. No a tento jev uvolňuje pouze malé množství tepla. Proto jsou letky energeticky výhodnější než klasické žárovky, u kterých dochází k velkým ztrátám díky vyzařování světla v podobě tepla. Tak, přátelé, i přesto, že byl tento díl neskreslené vědy věnovaný světlu, nedá se svítit. Jsme na konci. A než se spolu znovu uvidíme v některém z dalších dílů, tak prosím, poslední a časné.